Ahoj, já se jmenuji Honza Rak a je mi ctí, že mám tu příležitost být součástí tohoto filmu, který se jmenuje Pepa Šálek a všechno je možný. Já bych k tomu názvu dodal ještě, že i všechno je jinak, ale i takhle je to úžasné, tak právě vy, kteří věříte, že všechno je možný, tak bych vás rád přizval na účasti a pomoci k produkci tohoto filmu, ať už formou jakéhokoliv finančního příspěvku nebo sdílením a podobně. Moc se na vás těšíme a děkujeme moc.